Dnes nás s policií v akci čeká hádka dvou sousedů. Hele, chce někdo dětej, ten je tamhle. Co řveš ty? Jdi do ty ty vole, počkej. Zjistíme, proč v hospodě není klid. Já jsem se tam porval s tím černým, který mi tady prostě ošahával přítelky. Vítej, jo, jebe! Se, jo? Ověříme si, jestli opravdu platí, kdo si hraje nezlobí. Tohle je tady pořád. Ježiši, to se tohle tak krv***a, tady něco asi. A nakonec se zúčastníme napínavého pátrání. No já jsem už zkoušel volat, když to zvonilo. Kolik je, nějaký dvě hodiny. Dvě hodiny už to nezvoní. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Slovo policie je odvozeno z latinského slova politia, což doslova znamená veřejná správa. Ačkoliv policie obecně prošla během historie mnoha proměnami, služba veřejnosti zůstává úkolem všech policistů. Tedy i podpraporčíka Hanuše Trikara a nadstrážmistra Tomáše Pečírky. Tak už máš pravený auto. Ještě ne, člověče. Ještě dělají geometrie, chlapci. Ty jsi bez auta? Ne, já mám půjčený od nich, jakoby, oni půjčujou auto, i když... Jako značkový servis. Jako značkový servis, ale neznačkový auto. A jako to ti můžu říct, že teda to je zážitek. No, já to vím. Ale víš co? Překvapilo mě, že jakoby v základní výbavě, ale úplně nějaký tý jednodušší, abych vyhřívaný volant a prostě, já nevím, zrcátka a tyhle ty věci. Jo, tak to smělo o nějakou. Delta 108 108 napřímu. 108, jděte mi na adresu Ostruženová 50, máme tu anonymní hlášení, že tam někdo dělá výtržnosti, ozývá se o tamtud hluk a rány. Tak to prosím prověřte, děkuju. Rozumím, ulice Ostruženová, jdeme tam. Zvuk a rány mohou znamenat celou řadu věcí. Jestli se jedná o napadení a jak moc je situace vážná, to se za chvíli dozvíme. Máš rádio? Mám. Slyšíš něco? Ne, asi projdem. Tohle nahoře něco. Dělej! Dobrý den, policie, haló! Dobrý den. Jsem rád, že jste tady, dobrý den. Co tady děláte? Prosím vás, jako nezlobte se na mě, tady ten zase mi nabourám auto. A že jsem tady schoval jako normálně do bytu. Uklidněte se, předložte nám nějaký průkaz totožnosti. To je výborný, takže já nakonec obět a ještě tyjo to. Fakt jo, policie tady, tak pomáhá chránit, fakt výborný, tyjo. V klidu, vy tady bydlíte? Jo, bydlím naproti, prosím vás, jako. Jako v bytě naproti nebo v domě naproti? V domě naproti. Takže v tomhle baráku nebydlíte? Ne, nebydlím, ale známo to je velká, známá firma tady to. Ne, tady už naboural, ale prosím vás, tyjo, zase je tutově nadsamraný, nebo na druhou, nechte toho bouchání do dveří. Víte, jak se jmenuje ten člověk? Vím, samozřejmě velice dobře, to zná tady každý. David Hruška se jmenuje. David Hruška. Ještě nalitej, tyho se tady zeptejte každýho, kdo chcete. Delta 100 a Delta 108. On je doma, jo? To víte, že je doma, i před jednou zhrnuli, jsem ho viděl, kde tady do bráku, tyho, on je tam vítnul. A jsem všechny za ním, tyho, a to prosím, víte, že jsem zpatřil. Můžeš se mi tady podívat. Otevři! Pána, našli jsme ho na té adrese Ostruženová. A to už je podrý, muže jsme vyslechli a zároveň jsme se pokusili zkontaktovat pachatele, který by měl být doma, jak nám muž několikrát zopakoval, že ho viděl, jak za ním zaklapli dveře. Pane Hruška. Pane Hruška, policie, jste doma? Je tam, jako vím, že tam jasně, je. Jako... Hele, my vám to vcelku věříme, nicméně nestalo se nic natolik závažného, aby jsme měli oprávnění vstoupit do bytu, že jo? Máme vaše svědectví, vy jste toho člověka viděl, že vám to auto poškodil, vy jste v tom autě byl, nebo vy jste šel okolo, jak ta celá situace byla? Já jsem šel k autu s ním, viděl autu, jsem, jak mi do něho nasoupal, jste, jako, a pak jsem byl drahu. Merčel, jako mě tá taky odvědění, samozřejmě. Policie, pane Hruška, jste doma? Ale nic, nebojte se, my, když bude potřeba, tak si ho seženeme, pojďte nám ukázat to auto. Jo, dobře.
ve chvíli, kdy jsme neměli zákonný důvod nějakým způsobem vniknout do bytu, tak jsme muže vyzvali, aby dům opustil a šli jsme s ním řešit situaci na ulici, kde jsme ohledali obě dvě uvedená auta. Já ti rozumím z toho, Fričko, mám pro tebe ještě tlustrat, kde je negativní a bez záznamu a pan Hruška opravdu na této adrese bydlí. Rozumím, to znamená, ani pan Hruška nemá žádný záznamy, jo? Nějaký řízení popilosti, nehody dopravní v okolí bydliště, nic tam není, jo? Jistě, že ne. Mě uplatil, mám zbohatlíček. Dobrý, díky. Muž, je muž soused, poškodil auto, udělal prvotní chybu ve chvíli, kdy k věci nepřivolal policii přes linku 158, ale pokusil se celou věc vyřešit sám, nicméně to řešil v afektu, násilím. Já vím, že vás to otravuje, ale mě už tohle fakt štve, jako tohle už není normální. No nic, no, se píšeme u nás na oddělení to, co vy jste nám říkal a pana Hrušku si předvoláme. Výborný. A tím jsme jako skončili teďko, jako jo? Nafotíme to. Ještě můžeme jednou zkusit, jestli pán Hruška není doma. A je doma, tyjo, ty to vím, jako, že je doma, dobře, i tam za ty dveře. Znova, já jsem to řekl špatně, můžeme zkusit, jestli nám otevře. Hele, chce někdo, kde ten je tamhle? Je to on? No jasně, že to je on, ty je ten vole. Cožeš ty? Jdi do ty ty máš, počkej. Tebe si dám, tyjo, tebe si dám jak malinu, vole. Jo, rozumím, už ho tady máme. Vyžváváš, ty. Pane Hruška, dobrý den, můžete nám odevřít, my půjdeme za váma na chvilku, jo? Jak? Půjdete nahoru, proč? No, potřebujeme vám mluvit. Můžete ještě dělat srandu. Vy jste chodili nahoru. Po příchodu k bytu jsme znovu klepali na dveře, bohužel nikdo nereagoval. Říkali jsme několik výzev, aby nám dotyčný otevřel. Tak pane Hruška. Pane Hruška, policie. Pane Hruška, viděl jste nás z okna, jsme policisté v uniformě, můžete se znovu přesvědčit kukátkem. Potřebujeme s vámi mluvit, nebuďte jako malej kluk. Potřebujeme, abyste se vyjádřil k nějaký věci, co se stalo před chvílí venku. Jestli nám neotevřete, stejně si vás předvoláme, stejně s policií budete mluvit. Mě je stále na balkoně. Co dělá srandují z vás, ty je fakt výborný, tyjo. Potřebujeme s vámi mluvit, otevřte nám. Pane Hruška, jeden zákon otevřete. Jsi si ten nezabral nějaký ty Znovu vás vyzývám. Co chcete? Chceme s váma projednat nějakou záležitost, která tady vznikla. Jakou záležitost? Můžeme spolu mluvit normálně, co je ten řetízek, prosím. Sundejte si ten řetízek, připravte si občanský průkaz. Proč bych si připravoval občanský průkaz? Protože s váma potřebujeme mluvit. O čem? Tak mi řekněte aspoň, co jde. Máme tady nějaký podezření. Co o tom autě ne? Tak vidíte pana Nováka, asi se něco stalo venku s autem. Já srandu, ty vole, opravdu, ty vole. A vy chcete, ten magor mě chtěl, tady na mě řval. No, a divíš se, ale divíš se. Uklidněte se, jsme mluvený. Jo, pan Novák už se uklidnil, otevřete nám, ať spolu jednáme jako lidi. Nebudeme tady se přezvávat přes nějaký řetí. Ukažte mi nějaký průkaz. Tady vidíte naše odznaky. Číslo. Máme zbraně, máme veškerý vybavení. Tak, výborně. Dobrý den, takže vaše doklady, prosím. Kam, kam, klidně, máš mu. Pane Novák, pojďte sem, pojďte sem, uklidněte se. Klid, klid. Se mu to projde, je výborně, já jsem tady opět, že nakonec toho, uklidněte se. Tak, ruce. Sklidněte si ho. Vy jste nám něco slíbil, chováte se. Je výborný, tohle. Vidíš to, se to s***ale, ty to řekni tak, ty. Ty se chováš jako a to snad roztrhnu, ty. S kolegou jsme celou situaci uklidnili, skončilo to tím, že agresorovi byla přiložena pouta, abychom mohli pokračovat ve své práci. Vy jste před chvílí parkoval toho stříbrného s***a venku před brákem. Já jsem dva dny doma. Co to kecáš, ty jsi tam jen. Ne. To není pravda. To není pravda. Ty asi nevidím, ne, ty tam neparkoval teďkon. Kdy jste s tím autem měl naposled? Hodně, někdy předevčíře. To kecáš, teď jste doma celou dobu. Proč jsi zdrhal teda? Venku jste nebyl. No, venku jsem byl, ale Kemu fungu na sebou, že tak pytel, tyhle klasika. Byl jste u auta, řídil jste nebo ne?
No neřídil, v žádném případě neřídil. Co to kecáš, něco jsem pil a to, co je vám do toho vlastně? Protože mi bouráš auto, mluvíte, já jste opilej, tak můžeme taky přihlídnout k tomu, že jako vy nám nemůžete lhát, že jo? Já vám nelžu. Jo, tak ty nelžeš, jo? Že vy nám nelžete, s autem jste nejel, tady máme svědka na to, že jste s autem jel, že jste mu naboural to. Snad si doma můžu dát pivko, ne, jo? No, já bych to viděl jednoznačně, pánové, že s náma pojedete oba. A já s vámi nikam jezdit nebudu. Přivoláme druhou lítku, no. Celá situace byla poněkud vypjatá. Nejjednodušší bylo oba dva muže vyslechnout u nás na oddělení, aby jejich výpovědi byly zaprotokolované, případně i zjistit nějaký alkohol v dechu. Proto jsme muže z bytu vyzvali, aby nás následoval. Vemte si boty a pojedete s námi. No, to je, jo, ale nikam nechci. Na naší výzvu prostě pojedete. A přesně ono. Je to jasný? Já s vámi konečně doufám. Řekl jsem to jasně. Jo, já vás chápu. No, takže vás teď pustím. Tak se obujte. Vy se uklidníte. Oblete si boty. Vy to taky poutáte u mě, ty jo. Výborně. Vy to rozdělejte, já mu pomůžu ještě, ty krásně, do hrobu. Takže, pane Hruška, napadení veřejního činitele, co vy na to? Já jsem vás nenapad. Cetil jste do mě? Tohle odsvědčím taky, to jsem viděl, ty šmejde. Pane Novák, spíš by bylo dobrý, kdyby ještě někdo jiný kromě vás viděl to, co se stalo venku s autama. My jsme se rozhodli oba muže eskortovat k vozidlu, přičemž muž z bytu nám sdělil, že teda jako je v bytě sám a že by byl rád, kdyby jsme byt zabezpečili. Takže došlo k zamčení bytu a poté došlo k eskortě po schodišti místního domu. Ještě jednou pustit, a nebudu tady mít příslušníky, že sundám jinak. Slyšíte to, jak mi vyhrožuje, ty? Co říkáš, že tě sundám z postele třeba, ty? Jo, takže tohle je vaše auto. S oběma muži jsme před domem ještě přistoupili k vozidlům, kde jsem zjistil, že s vozidlem, které mělo nabourat, které mělo tu dopravní nehodu způsobit, skutečně před chvílí někdo jezdil, vypadalo to, že motor je teplý. Kdo má ještě klíče do toho auta? Nevím, jenom já. Jenom vy, jo, dobře. Ale nic. Mě to snad jasný, ne? Ještě takhle. Chovej se slušně. No jasně, tak. Pane jeden. Můžete se uklidnit. Ani jeden z mužů si nezachoval zrovna chladnou hlavu. Proto by je nemělo překvapit, že skončili v poutech a v policejním autě. Díky policii ale nedošlo k žádnému zranění a v domě je zase klid. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.